Naše kůže plní řadu funkcí. Chrání tělo, reaguje na teplo, tlak nebo bolest, zajišťuje termoregulaci a vylučuje z těla chemické látky. A samozřejmě chceme, aby naše kůže byla zdravá a estetická. Proto si zaslouží naši péči. Moderní světelná terapie Bluedog působí lokálně na kožní buňky. Aplikujeme ji vždy po dobu 5 až 20 minut na různá místa na těle. Přístrojem svítíme na vybrané místo ze vzdálenosti 0 až 0,5 cm, to znamená, můžeme ho položit rovnou na pokožku. Modré světlo aktivuje enzymatické procesy. Do buněčných mitochondrií je doplňována elektromagnetická energie, buňky se okysličují, zabraňuje se poškozování buněčných membrán. Bluedog vám uleví od místní bolesti, svrbění pokožky, hrubé pleti. Zvýší vaši imunitu a působí protizánětlivě. Bluedog vřele doporučuji, protože z jeho výsledky jsem opravdu spokojena. Kontaktujte svého reprezentanta nebo využijte telefonní číslo 311 331 888 www.cepter.cz.